Já vás tady vítám u dalšího skvělého a geniálního videa, kde bych vám zase tak nějak rád povyprávěl, co se mi stalo, protože hej, mně přijde, že já nemám jako žádný vtipný historky, že by bylo něco hrozně skvělého, ale vždycky se něco skurvilo, až takhle s odstupem času mi to začíná připadat jako vtipný. Takže se pohodlně usaďte, vyčulujte si vemínka, on to není prostě vidět, jak jsem malej, a podíváme se na to. A abyste tak nějak jako pochopili, o čem tady jde, tak, nebo o co tady jde, tak vám musím přiblížit, jako jak to v té době tak nějak vypadalo. Jde o to, že v podstatě pár let zpátky, když já jsem byl na té základní škole, tyve, ono už je to jako víc než pár let zpátky, on to je třeba jako 6 let, co jsem byl ze základky, tak v té době nefrčely žádný skinny jeany, žádný uplý trička, žádný jako pičoviny. V té době se nosilo eko, prostě hip-hop holší, největší, kdo prostě měl nejvolnější kalhoty, byl největší hip-hopper. A já tak nějak jako od rodičů jsem měl nějakou eko čepici, eko mikinu, nějaký trika, ale eko v té době vyrábělo i takový ty hip-hopperský kalhoty, že prostě jste měli, jakoby, měli jste kalhoty normálně na pase, ale rozkrok byl nízko. Bohužel ty kalhoty stály asi 6 litrů v té době a máma mě nechtěla koupit. Máma prostě řekla, ne pičo, já ti nedám 6 litrů prostě za džíny, a já říkám, OK, v pohodě. Tak jsem si ty hip-hopperský džíny udělal po svém, že jsem si vzal obyčejný džíny a měl jsem je prostě skurveně dole. Měl jsem prostě, mi lezla půlka prdel, no co půlka prdel, jednou za čas mi lezla i celá prdel. Ale jo, byl jsem prostě hip-hopper jak 50 Cent, cítil jsem se jako bílej negr, prostě tak to bylo, prostě byl jsem největší bowler. Ne, nebyl, vypadal jsem postižený autista, ale v té době mi to připadalo hrozně cool. A právě na té základní škole byla jedna taková učitelka, takhle s odstupem času, že to byla prostě v pohodě ženská, to byla, no mé se vždycky pobaví mě, když někde potkám, ale v té době prostě v té devítce, v osmičce jsme se spolu permanentně beefovali kvůli nějakým píčovinám, permanentně ona nakládala na mě, já nakládal na ní, a tak nějak jsme se neměli úplně jako v lásce, nebo jak to říct, ne v lásce, ale prostě jsme se neměli rádi. A byl krásný jako školní den. Já jsem si v klidu jako hiphopoval po škole celý den nic, v podstatě od rána až do odpoledne jsem byl tak jako vyčilovaný, pouštěl jsem si toho 50 centa do těch sluchátek a cítil jsem se fakt jak negr. No jo, pak jsem tak nějak, myslím, to byla poslední hodina, snad po odpoledce jsem se vracel a nějakým záhadným způsobem jí moje prdel přišla dostatečně zajímavá, prostě nějakým způsobem spozorovala můj hřitní otvor. Nebyla mi vidět prděl jako prděl, ale prostě trenýrky moje, XXL pičo boxerky volný, aby mi koule větraly, víš co, když už mám ty kalhoty tak hrozně nízko. Jsem vždycky dělal prděl z toho, že proč máš ty gatě tak nízko, jsem říkal pičo větrám prostě, aby mi nezapařily se kulsony, ale jedno. Takže tak nějak jsem si šel po chodbě a najednou slyším jenom Krauze, pojď sem se Žákovskou! A úplně, co je píčo, teď jsem nic neudělal, vole, teď se nic nestalo, jako výjimečně jsem nic neskurvil, výjimečně jsem nic neprovedl, tak co na mě pořvává, ale tak na tom, že jsem byl slušný hoch, tak jsem tu Žákovskou vzal a šel jsem prostě za ní, tak nebo šel. Tak nějak jsem se jako tučňáčil za ní, prostě ono s tím rozkrokem u kolen to nejde, hoši, kdo z vás tohle to zažil, tohle to období, tak hold ví, že prostě takhle to chodilo, že se prostě nedalo pořádně chodit, když jste neměli ty fakt se sníženým rozkrokem, no jste měli legit kalhoty dole. A tak jsem se tak nějak dotučňáčil za ní, prostě jako tučňáček Petr jsem tam došel, dal jsem mi tu Žákovskou, vzhledem k tomu, že jsem byl fakt nezbedník, neposlední dítě, a.k.a. čurák, tak jsem už neměl místo v Žákovský. Prostě jsem neměl místo v Žákovský na to, aby mi tam mohla napsat nějakou tu poznámku, co já jsem ani nevěděl, co mi tam chce napsat. No, tak jsem mi tu Žákovskou dal a ona řekla, přijď si po hodině. A já, pičo, no tak ta tam jde psát, vole, esej, nevím, kam to napíše, ale tak ať se snaží, pinda, ať se snaží. Tak jsem šel v pohodě, dal jsem si odkutálo do svý hodiny snad konverzaci v angličtině, to byl nějaký takovýhle předmět, kde jsme se prostě, jenom jsme mluvili anglicky. Hello my friends, my English is pretty good, my friends. Takže to, takže jsem v podstatě tu hodinu tam nějak odkroutil, zase v té hodině jsme dělali kundoviny, protože jsme měli takovou mladou učitelku, která neměla úplně respekt. A v podstatě na té konverzaci v angličtině se sešli fakt ty největší kreténi, co mohli. Upřímně to byla prostě parta kreténů, co jsme tam byli, furt jsme si z ní dělali prdel. Ale dobrý, jakoby ve finále mi to i něco dalo, ve finále mě to i relativně naučilo tu jako angličtinu používat. To, co on tady předvádím, není moje angličtina, je to prostě jenom Russian accent, my friend. Protože všichni milují ten ruský přízvuk, prostě co tady v angličtině sázíme. Takže jsem tam po té hodině už šel za tou učitelkou, co teda mi tam ta frajerka napsala. A ona mi to takhle dala a zítra to dones podepsaný od rodičů. A já říkám, co se to kurva děje? Tak jsem se na to podíval. Hoši, ta frajerka mi normálně vlepila do Žákovský A5-ku. A5-ka to byla. A5-ku mi tam vlepila celou. A teď se, vole, vyčilujte ty cecky, jak nejvíc můžete. Dámy i páni, za to koukají. Holky, klidně se za to prsochyťte taky. Ta frajerka popsala celou skurvenou A5-ku tím, že jsem měl kalhoty skurveně nízko.
Máme celý papír popsala tím, ať mi jako rodiče vysvětlí, že kalhoty se takhle nízko nenosej a píčoviny. A chtěla to podepsaný od obou rodičů. Což by jako takový problém, normálně se řeknete, píčovi, to byla blbost, takový problém není. No jo, ale můj táta v té době tak nějak jako měl problém s jakoukoliv poznámkou. I když to byla ta největší možná mrtka, co ten učitel vymyslel, tak to byl problém. Prostě máš zkazenou život, to, víc vám to vyprávěl v nějakém příběhu s tou trojkou prostě. Dostal trojkou, už se sypal svět, tak tady jsem dostal poznámku, že mám krtě skurveně nízko, prostě nemůžeš zastavit můj styl, píčo. Tak samozřejmě zase z toho byl výstup u táty, ale tak nějakým způsobem mi to podepsal, protože táta měl v podstatě kancelář, já nevím, 5 minut pěšky od školy, tak jsem mu to tam dones. Dostal jsem se řváno, že jsem koko, že jsem si skurvil život, třeba už po třetí za ten týden. A šel jsem domů, jel jsem za mámou, ukázal jsem to mámě, máma nebyla doma, to jsem tu, takže jsem v podstatě byl doma, jel jsem na kompu, hrál jsem lolko nebo Minecraft, ne, lolko jsem hrál, myslím. A máma přišla a říkala, mámo, a ona, to je, a já. Dostal jsem poznámku. Já bych vám teď tu poznámku nejradši ukázal přímo, abyste viděli, že nejsem tyhle česká tana Mojo, co se tady vymýšlí. Bohužel máma je v nemocnici, takže pokud jako to ještě někdy má zálohovaný, tak ji napíšu a pak vám to nějak se spožděním hodím na fanpage, takže tam určitě hoďte like, abyste viděli, co mi tam ta frajerka napsala. Tady máma, jako jsem mi to ukázal, máma záchvat smíchu, máma z toho byla úplně v píči, že tohle prostě není normální. A já říkám, jo, stává se. Tak jí to máma podepsala. A pak dostala brilliantní nápad. Odepsatý. Že prostě odepíše. A já říkám, ne. Tak máma samozřejmě na druhou stranu té A5-ky, co tam ta frajerka vlepila, napsala svůj odpověď, něco ve stylu, že prostě není modní návrhářka, že paní učitelka určitě taky ne, a jde prostě do píči. Takhle to bylo myšlený. A já říkám, tak tohle bude průser, tak tam mě sešrotuje zaživa. Ale moje máma byla koumák. Moje máma není blbá, moje máma to měla úplně vymyšlený. Tak si to ofotila, tu poznámku, jakoby, co mi napsala ta učitelka. Vofotila si i její odpověď a poslala to ředitelce školy, jako ne, že z toho bude mít Petr problém. Nikdy nedostala odpověď zpátky, jo. Já jsem na té učitelce žil ten druhý den jako na frajera, prostě úplně, byl jsem bowler, pas tam šel, jak zase jako ten tučňák, protože na nohou jsem měl píčo DCčka a na sobě obyčejný kalhoty z CAčka, který jsem měl kurva u kolen. Jsem tam nakráčel, říkám, dobrý den, paní učitelko. Nebudu říkat jméno, řekl jsem tady jméno a ona, Nadar Krause. A já říkám, něco vám tady nesu. A ona, jo, a já. Jo, prostě na toho zmrda, na toho spratka hiphopovýho, že prostě gangster rap made me do it, znáte to? Tak se mi to dále říkám ještě tak jako popichovatelně, že na druhé straně máte odpověď, ha! Tuj! A ona, OK, tak si to vzala a říká, přijď si pro to po hodině. Tak jako v pohodě, tak jsem zase šel, to bylo první hodina, že jsem šel pravděpodobně nějaký skurvený tělocvik, nebo informatiku, nebo nějaký takovýhle předmět, který v podstatě mi byl tak nějak jedno, na těláku jsem necvičil, na informatice jsem nic nedělal, protože v podstatě furt dělali jsme jenom Word a Excel a PowerPoint a to byly věci, které už jsem tak nějak jako zvládal, ty základy, co mi tam učili, v podstatě nic důležitýho pro mě, jak jsem tam hrál nějaký Counter-Strike online nebo nějakou takovouhle mrtku, jsem prostě vím, že vždycky jsem propařil celý ty 2 hodiny informatiky. A pak teda po informatice jsem se nějakým způsobem vrátil, že tak co píčo, přečetla jsi to? A se tak podívala a říká, dobrý, je to podepsaný, vrátila mi to úplně jako sešrotovaná životem, že ty vole, tak se můžu vysrat na svou kariéru psaní poznámek, vole, a jít maka do mekáče, něco v tom stylu. A já úplně, peace vole, peace, měj se krásně. A tím to v podstatě skončilo, od té doby už neřešila můj svislej rozkrok. Ale takhle jako na závěr, jako by to se sumarizoval, prostě jsem dostal píčo poznámku za to, že jsem měl kalhoty skurveně nízko, prostě. Můj styl byl hluboký, prostě. Byl jsem gangster jak nikdy, přitom jako to nejvíc gangsterský, co jsem kdy dělal, jsem kouřil s kámošem cigo za školou. To bylo ještě předtím, než jsme poprvé zkoušeli tu trávu. Pak ze mě byl teprve pořádnej tyhle Snoop Dogg, 50 Cent, už jsem přemýšlel o tom, jak rozjedu svoji kariéru v prodávání cracku lidem na ulici, bohužel nebo naštěstí, možná k tomu nikdy nedošlo, protože bych buď to seděl, nebo bych byl mrtvej. A jinak ta učitelka takhle s odstupem času, v podstatě nějakým způsobem jsme v pohodě, víš, to vždycky pokecáme, ona ví, co dělám, zeptá se, jak mi to jde, pokecáme, ona furt učí, už teda snad jinde učí, neučí na té stejné škole. A v pohodě ženská, víte co, no v té době jsem byl já prostě spratek, co to nechápal. Hej, ale tak všichni jsme byli mladí, jo. Byl jsem o něco lepší než ty děti, kterým se směju já dneska na YouTube, protože jsem to nikam nenahrával. Dělal jsem to v podstatě jenom v té naší komunitě školní. Ale nebyl jsem úplně zlatý dítě, co si budeme nalhávat. Takže tak, takže aby nějaký poučení vám tady. Jo, ještě co vám řeknu, ještě žádný poučení, mrdat poučení. V té době, jako by dneska fičej ty skinny jeany, uplý trička, pičoviny. U nás v té době
kdo měl skinny džíny, odbarvenou hlavu, na nohách konversky byl skurvený buzerant. Takhle jsme to u nás prostě měli nastavený, že jsme se jim za to smáli. Protože v té době hip-hop byl život, prostě kdo nefrčel hip-hop byl buzna. Tak to bylo, každý jsme nějaký. Ale to ponaučení na závěr, neřešte, jak se oblíkají jiní lidi. Fakt mi chvilku tohle vím, zase nerozebírejte, jak se oblíkají jiní lidi, je to v podstatě asi nějakým způsobem jejich věc. Jo, viděl jsem tady holku oblečenou jako korejskou postavičku a jsem si říkal, píčo, prostě dneska už je možný všechno, vole, dneska už je legit všechno, vole, nemá cenu to řešit. Takže vám děkuji, že jste se podíval na tohle video. Pokud se vám líbilo, můžete dát palec nahoru, pokud se vám nelíbilo, můžete dát klidně palec dolů. A do komentářů mi napište, jestli i vy jste v těch zlatých dobách hiphopu nosili prostě kalhoty prokletě nízko v uších 50 cent, tak, nebo kdo je Gangsta Rap Made Me Do It, tyhle? Ice Cube? Nejsem si jistý, prostě Gangsta Rap Made Me Do It, 50 cent Thrift Shop, nebo jak se to jmenovalo, ne, jak to bylo? To byl 50 cent Candy Shop, v té době snad už i vyšel, a 50 cent, co byla ještě ta? Se nám miloval Windows Shop, to bylo? Jo, něco takovýho, fakt jako už to nepamatuju, už to jsou hrozně dávno, ale byly to super časy, takže mi dejte vidět, jestli vy jste byli takový hip-hop frajíci třeba lidem, co jsou v mém věku, proč jste to stopro zažili, ty mladší z vás bohužel asi nechápou, o čem to úplně mluvím, proč je dneska prostě Yeezy a Trippin z HMK, to je jediný, co se nosí. Já vám teda děkuju, mějte se krásně a...